Nechci rušit, asi to už někdo poslal, pust tam prosím tuto songu od Roba Agarpels. Jo, on už udělal, jo? My jsme to chtěli klipnout, jak ji udělá, ale ona ještě nebyla hotová. Takže jsme si řekli, že ji dáme do nedělního, vole. Píše Vojta Metlovi, zjistil, že má na svém účtu bán. Lmao. Metla to bral nemile, uklízet si budeš už odteď sám. Otázka, proč je ve vzduchu, Metla se škrábe na uchu, Vojta uvnitř tiše umírá. Teď pičován je na páse, s vidinou práce na kase, Metlu pičí, kuč se ozývá. Kleš do nás. Žalud už se raduje, jak na ban zareaguje, herdin příval normí se dává. Nelechá se usmívá, viewer count mu nabývá, kdo je tu teď za teď streamera? Bitcoin zase dropuje, proč Vojta další kupuje? Kolektorku večera prodává. Hajset píše Robovi, ať gitaru hned nažaví a další píseň i hned udělá. Tak, ještě přijde. Ostatní sbíraj mi diváky, Metla mi stopnou chechtáky, už nebude existovat Agrarus, hlavně mi dokola zní lateralus, kam svou budoucnost povedu, s čeho koupím si mekáč k obědu. Počkej, on už má za sunban? Aha. DSCA, Neko Para, Enver, Mistra, Radovana, LGBT, komunita, na stream už... Vás je propůjčili bez svolení, tak dík, no. Ok, lidi, hned tam dejte like. Tohle je super, tohle je super. Rob se do téhle Twitch community fakt hodil, jako tohle to je fakt skvělý. To už je druhý song, by the way. Jsem se ani nevšiml, že to je z jeho kanálu, ale ta animace byla stejná. Možná si jenom s ním udělal spolupráci, ale vtipný, že za jakou krátkou chvíli to udělali. Jo, jasně. Jestli to chápu dobře, tak on se s ním spojil. Nebo ne? Ne. Čekloudova Oda. Ne, tak se s ním spojil, ty vole. S tím animátorem. Asi. Naroba, Oda naroba. Jo, to je pico hlavou chlap, jasně. Paráda, paráda, skvělou věc jste vytvořili. Dobrá práce, Robe. Skvělej song. Už tam namrdejte ty lajky. Proč nemáš náhledy YouTube videí? Proč tě vír čempuješ, WTF? Není to snad jasný? Tu Odu měl asi za 3 hodiny. Jako jo, no, vidíte to. Vidíte to. Tady tenhle song měl taky strašně rychle. A jako ten pizzo hlavou chlap animuje taky jak frajer, tyjo, když tohle stihne za tak krátkou dobu a vypadá to fakt jako kurva dobře. Jako tolik se to nehejbe, ale vypadá to super. Má furt Vojta ban. Kámo, to musí být troll, prosím. Piče, on tady je poprvý, to není možný, kámo. To fakt není možný, tohleto. Dítě online!